Zavedení mýta v centru Prahy je nutné, tvrdí kandidát za hnutí STAN do nadcházejících voleb Pavel Dobeš. Vjezd třeba už staršího auta do centra by mělo řidiče vyjít i na několik stovek. Opozice ale namítá, že zavedení poplatku za vjezd ještě více přitíží lidem, kteří do oblasti musí. Experti pak tvrdí, že bez dostavěného pražského okruhu to nebude možné. Právě teď vyjíždíme do Štěpánské ulice v samotném centru Prahy. V tuto chvíli v budoucnu by nás měla zaregistrovat kamera, ale protože nejsme z Prahy, za vjezd do města by nám měla naúčtovat 120 korun. Podle kandidáta hnutí STAN do vedení města v nadcházejících volbách Pavla Dobeše si na mýto Pražané zvyknou stejně jako na parkovací zóny. Hlavní, řekněme, bod, který je potřeba k tomu naplnit, je úprava legislativy, která v podstatě umožní i hlavnímu městu Praze, aby vlastně výběr toho mýta mohl být příjmem pro hlavní město. Se už vybírá peníze za každou blbost, ne? Jenom to parkovní tedy. Mělo by být, jako je tady moc aut, je tady přeautováno, bych řekl. Nezničilo by mě to, ale určitě jsou to výdaje navíc. Se zavedením mýta ale nesouhlasí opozice. Strašit lidi o tom, že zavedeme mýtné, že jim zase vytáhneme nějakou korunu z kapsy, když se dneska všechno zdražuje, opravdu není v pořádku. Jenže částka, kterou za vjezd do centra nakonec zaplatíte, se může ještě zvýšit. Třeba za toto auto kvůli tomu, že více znečišťuje ovzduší a je z roku 1990. byste zaplatili přes 200 korun. Čím bude starší a čím bude, řekněme, méně ekologické auto a čím bude více zatěžovat tu oblast, tak tím by ta cena měla být vyšší. Experti i opozice ale tvrdí, že dokud nebude dokončen vnitřní, ale hlavně vnější okruh Prahy, nemůže být o zavedení mýta v centru Prahy ani řeč. Pak se bude jednat pouze o daňové zatížení řidičů, kteří do Prahy musí a vlastně nemají alternativu. V současné době se po Praze jezdí fakt velmi těžko. A když se podíváte na všechna velká města velikosti Prahy, tak mají minimálně jeden, dva, někdy i tři okruhy. Podle Pavla Dobeše se ale mýto může zavést ještě dřív, než se obchvat Prahy dokončí. S dokončením pražského okruhu se zatím počítá v roce 2030. Jan Krejsa, CNN.